Dobrý den, nazbírali se nám tady dotazy k našemu online semináři na manuální terapii. První otázka je, chtěla bych se s vámi poradit ohledem manuální terapie u pacientky s bolestmi vyzařujícími do kyčelních kloubů. Magnetická rezonance potvrdila lézy ploténky L4, L5, bolesti jsou přechodné. Samozřejmě první otázka je, zda nález na magnetické rezonanci odpovídá klinickému obrazu pacienta. Zda se tedy jedná jenom o jakýsi náhodný nález, anebo je opravdu tato léze odpovědná za obtíže, které pacientka zažívá. Pokud není manuální terapie vyloženě kontraindikována, například lékařem, tak určitě máme možnost vyzkoušet právě například techniky Mulligan konceptu. Jehož takovým zásadním indikačním kritériem je, že jak mobilizace, tak pohyb, který probíhá díky té mobilizaci, musí být bezbolestný. Není tedy důvod nevyzkoušet například SNEC pro některý z obratlů bederní páteře, samozřejmě v závislosti na tom, jaký byl výstup z našeho klinického vyšetření, který segment se nám jevil jako dysfunkční. Je jasné, že tohle nemusí korelovat se segmentem, ve kterém je ta patrná léze ploténky. V případě, že by tedy ať už ta mobilizace nebo následný pohyb symptomy zhoršily, technika nebude indikovaná, nebudeme ji provádět. Každopádně dysfunkce v oblasti bederní páteře, ať už na úrovni té ploténky, anebo právě facetových kloubů, o čem jsem mluvil teď, nejsou jediným potenciálním zdrojem bolestí, která se umí šířit do kyčelních kloubů. Takovým typickým spoušťovým bodem, který by se mohl účastnit těchto obtíží, je spoušťový bod musculus quadratus lumborum. Dobrý den, máme tady další z otázek navazující na online seminář manuální terapie. A otázka je, měla bych prosbu, jak by se dalo postupovat v manuální terapii pacientů s CBS, CCS syndromem, respektive jak může ramenní kloub aferentovat bolesti do šíje hlavy a jak postupovat v manuální terapii. Tak co se týká cervikokraniálního syndromu, tak tu jeho nejzávažnější nebo nejobsáhlejší část, a to jsou bolesti hlavy, jsme popsali krok od kroku v rámci videa. To znamená, záleží, zda je to pacient s bolestí hlavy, který má v tu chvíli, kdy přichází k nám do ambulance, záleží na její intenzitě. Je-li intenzivní, volíme trakci horní krční páteře, je-li taková střední až nízká, volíme SNEC pro bolest hlavy, respektive obrácený SNEC pro bolest hlavy, anebo SNEC C2. Pacienta v rámci té techniky, která nám bude fungovat u nás, zaučíme i do autoterapie. Pokud je to pacient, který přichází s tím, že ho bolívá hlava, ale v tuhle chvíli ho nebolí, postupujeme vyšetřením právě segmentu C1, C2 do rotace v maximální flexi, čili Flexion Rotation Test. A pokud ten je pozitivní, přichází na řadu SNEC C1 do rotace. Zaučení pacienta do autoterapie, a máme velice hezký výzkum, který ukazuje úspěšnost právě téhle varianty autoterapie i pro dlouhodobý management bolesti hlavy. Druhá část cervikokraniálního syndromu by mohli být pacienti, kteří přichází s cervikogenními závratěmi. U těch máme taky celkem specifický postup manuální terapie, který závisí na vyvolávajícím pohybu těch závratí. Zda je to flexe, extenze nebo rotace. Pro flexi extenzi je to centrální SNEC C2, zatímco pro rotace je to jednostranný SNEC C1, ale tentokrát na straně, kde pacient cítí symptomy, respektive na kterou stranu je ten symptomatický pohyb. Toto asi těžko ozřejmíme během jedné video odpovědi a touhle problematikou se více zabýváme na kurzu Problematika cervikální oblasti v ambulantní praxi, kde celý ten algoritmus popisují. Co se týká pacientů s cervikobrachiálním syndromem, tak to je otázka ještě širší, protože opět musíme zahájit ten náš přístup nějakým komplexním klinickým vyšetřením, kdy si ujistíme, zda ty symptomy v té končetině zahrnují pouze bolest nebo i neurologické symptomy a zda se ta porucha vyskytuje na neurální, artikulární či myofasciální úrovni nebo více z nich. A podle toho nastavíme tu naši terapii, kterou může být buď to
mohou být buď to techniky ve smyslu neurodynamiky nebo jiné techniky ovlivňující neurální tkáně, mohou to být techniky manuální terapie zaměřené na pohyblivost kloubu, většinou dolní krční páteře, nebo techniky na uvolnění svalů, jejich spoušťové body umí své symptomy šířit do horní končetiny. Další část otázky je tedy, jak může ramenní kloub aferentovat bolesti do šíje, respektive hlavy. No, celkem často a jednoduše skrze spoušťové body v horním trapézu. Horní trapéz číslo 1, to je jeho nejčastější spoušťový bod a Travelová se Simoncem popisují, že je to i nejčastější spoušťový bod, který se vyskytuje v lidském těle. Jeho zóna přenesené bolesti je za ucho a do spánku. To znamená, při jakémkoliv narušení toho optimálního stereotypu pohybu horní končetin, respektive ramene, s narušením aktivní centrace lopatky velice často dochází k hypertonu, respektive přetížení potenciálnímu vzniku spoušťových bodů v horním trapézu a ty potom mohou být tím zdrojem bolesti hlavy. Další otázkou k našemu online semináři stran manuální terapie je dotaz, co je účinnější v dlouhodobé prevenci cervikokraniálního syndromu. Automobilizace, cílené cviky na krční páteř nebo celkové cvičení jako například pilates. Když už bych to úplně zobecnil, tak víme, že jak manuální terapie, tak cvičení fungují. Rozdíl je v nástupu a trvání účinku, kdy u manuální terapie očekáváme ty účinky v podstatě hned, zatímco u cvičení nastupují postupně, ovšem ten jejich efekt je potom dlouhodobější. Stran manuální terapie jsem již ten algoritmus k přístupu popsal v odpovědi na minulou otázku a v podstatě i v tom videu, které bylo součástí semináře. A máme tady takový moc pěkný výzkum, o kterém už jsem taky mluvil v té předchozí odpovědi, kdy v podstatě žáci Briana Maligena zkoumali vliv právě takového toho snegu C1, co si pacient dělá sám do rotace s ručníkem nebo tenkým popruhem na bolesti hlavy. A zkoumali vliv té jeho autoterapie, kdy pacienty, kteří měli pozitivní flexion rotation test, v podstatě ve 2 intervencích zaučili do této autoterapie, kterou prováděli v následujících měsících. A je to jeden z mála výzkumů, kdy byly zkoumány nejenom výsledky přímo po té intervenci, ale zároveň si s odstupem 4 měsíců, respektive 1 roku. A byl tam velice zjevný proces zlepšení a snížení tedy jednak bolesti hlavy a druháky toho headache indexu, což je takový dotazník, kterým zkoumali symptomy těch pacientů právě i po tom roce. V porovnání se skupinou, které naopak byly jenom daný ten popruh do ruky a bez zaučení konkrétní techniky, v úzovkách dělejte si s ním, co chcete. Já vám tento článek přiložím v odkazu, klidně na něj koukněte.